Takže čau lidi, já vás vítám u našeho dalšího videa. Dneska je to třetí video, co jsem vydal. Wow! Je to z Minecraftu. Ano, Minecraft. Part 1. Not bad. Tohle je druhá verze part 1, protože prostě to první, řeknu to pravdivě, to první jsem posral tím, že jsem lez do dolu, natáčel jsem, do dolu a BOOM! Takže to by bylo, no. Takže jdeme na to. Bude se to sekat, já vím, omlouvám se, bude se to sekat. Video bude pod 15 minut, protože YouTube mi nedovolí věci víc než 15 minut. Takže tak 10-12. No, to je hezký svět. Svět úplně na prd. Hlas. No tak to je háj, no. Omlouvám se za ten velký zvuk, ano, tohoto mi dělá video. Když mám nějaký zvuk, bohužel videa budou bez zvuku. Já chápu, že vy chcete slyšet sebe, jak mlátím to dřevo, blablabla. Ale videa musí být bez zvuku, protože jinak by se dělo to, co nikdo nechce. A to, že by to bylo tak nahlas, protože hele, já jsem natáčel to reakční video, tam jsem měl fakt jenom jednu jedinou čárku. A když mám jenom jednu čárku, tak to není tak nahlas, jako kdyby jsem měl víc. Slyšeli jste to? Tohle to bylo nahlas prostě. Bylo to přehnaný nahlas. Co já bohužel s tím. Takže tohoto video je 10 nebo 12 minut, to už jsme řekli. 3 videa za den. Dlouho nebylo video. Dlouho. Opravdu ne. Když se kouknete, když jsem vydal video, tak to je asi už 2 týdny, 3, no já jsem byl nemocný, což jste už věděli, co jsem už říkal, myslím, někde, nebo ne. Víte, ono je těžký natočit úplně poprvé jedno dobrý video, který by se dalo na něj koukat. Protože tohoto video natáčím na 3. pokus, ano. To reakční video jsem natáčel na 5 pokusů. To fakt nelžu. 5, ano, 5. 5 celých pokusů. To prostě neberte. No, dneska mám v plánu možná, že bychom si mohli už udělat dům. Víte co, prostě dům. Ale jsme měli už nějaký základ na další díl. Na druhý díl, part 2, Minecraft part 2. Doufám, že mě se někdo nezabije, když budu natáčet druhý díl. Protože, omlouvám se, musel jsem potáhnout. Já jsem fakt nemocný a nechce se, jako, omlouvám se, tohle to bylo dost hnusný, fakt jako sorry. Takže jdeme na to, těžíme si to dřevo, potřebujeme hodně to dřevo, jestli chceme to. Nějaký pořádný dům, to říkám. Víte co je taky blbý? Když budu chtít natáčet díl, tak se stane to, že mi to prostě YouTube zakáže. Ne, nelžu, já jsem s mým bratrancem, je to West, je to úžasná hra West. Natáčel jsem to, bylo to speciál, jsem chtěl udělat za mých 13 odběratelů a najednou jsem zjistil, že YouTube to nedovolí. Kvůli času, já se fakt musím smrkat, omlouvám se, ale já fakt musím. Děkuju moc, že jste to... No, já nevím, na videu to je zasekaný, ale když to hraju normálně, tak je to úplně krásně plynulý. Ne, fakt nekecám. Na videu, když to vidíte vy, tak je to zasekaný. Je tam prostě takový to lehký seky. Ale já si musím fakt hlídat ten čas a nechci, aby tohoto video zamítlo. Máme hezký začátek. No, jako, dřeva máme už dost, hele, já si myslím, že, a navíc budou speciály, až seženu někoho, kdo by se mnou chtěl hrát. Já vím, Forever Alone, nemám kamarády. Ne, až seženu někoho, kdo by se mnou mohl hrát, protože ostatní lidi, moje sestřenice, no, to je jedno, prostě oni jakoby to suzijou Minecraft, hele, já taky. Prostě každý si myslí, že Minecraft je pro malý kidy, který vole, já nevím co, ale Minecraft není pro kidy.
Koukněte se třeba na pevnost a tak, bla, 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 bla. Ježiš, teď si dělám reklamu. Tohle neměla být reklama, jenom to říkám. Hodně youtuberů začínalo na Minecraftu, myslím. Třeba Backstrix. Asi. Tady je krásný místečko. Tady si postavíme barák. Já vím, měl by jsem nejdřív, já nevím co, základy a bla, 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 bla. Nechám si pár dřeva na to, ať si můžeme udělat tročky. To bude stačit. Uděláme to tady, tady je takhle lesík, uděláme si menší domeček. Jo a sorry za ten kruh, já ho nemůžu dát pryč, fakt ne, omlouvám se. Ten kruh tady je, takže vy jakoby vidíte ten velký kruh, no. Tož mě je celkem líto, protože vy pak nevidíte nic jiného než ten obrovský kruh. OK. Úplně mi zůstala v hlavě ta písnička z toho reakčního videa. Ne, vážně, to je fakt super. Na to video mě upozornil můj bratranec, který jako je fakt borec. Super mega. Jdeme, to už mi došlo to zevo. Díky bohu. Já vím, takový začátek jako jenom dřevěný barák. Pak to můžeme vylepšit na kámen někde. Pak se může udělat další patro. Já chci takový ten baráček, barák, co přežije noc. A je to základ. Tak. Bum. Děláme si dveře. Což mě celkem je líto, protože jakoby vy můžete v normálním Minecraftu, v menší verzi Minecraftu, stačilo, abyste si udělali jedny dveře a teďka máte rovnou 3, což je takový, no, ulehčování si myslím. Takže, potřebuju tyčky. Tady jsou tyčky, je to celkem znovu. Jo, žebřík, OK. Já jsem ho nevykraftil. Ježiši, jsem ho nevykraftil. Zase? Vážně? Já si musím hlídat čas. Fu, já se do té hry zažeru a už je 7. Oh, už je 7 minut. Wow. Jinak v druhém díle by jsem vylepšil dům a trošku kopal. Já vím, kopání v Minecraftu je ta nejhorší věc. Ta nejnudnější věc, kterou prostě můžete to. Napište mi, jestli se vám líbí video z Minecrafta. Já nevím, co jsem to řekl. Minecraftu. Jestli se vám líbí, bylo by to super. Napište mi klidně, jakou byste chtěli natočit hru. Nemám problém. Pokud nebude za prachy. Já nechci teďka dělat reklamu, ale na Uptuide máte hry zdarma. Takže doufám, že někdo neslyšel. Ne, to mě teďka nikdo neslyšel, takže dobrý. Žádná reklama není. Fú. Vážně. No a to je dobrá taktika udělat to takhle, protože pak se k vám nikdo nedostane nějaký zombík a nic. No ale to můžu skákat. Bum. Necháme si 4 na to. Už začíná noc? No vůbec. Je den krásný. Jo, máme to. Ale první patro, druhý, by jsem udělal ze šutru. Aha. Co je pec? Co je shooter? Ježíš, já se tady čerpám to toho, který potřebuju. Ne, já se budu natěžit. Hele, zdá se mi to, nebo fakt začíná den. Ježíš, 9 minut, jo, dobrý, takže když tak vystřihnu už ten díl. Ustřihnu ho, protože už máme 10 minut a já to fakt nechci riskovat, já nechci, aby se o to nepřišlo, to je dobrý začátek. Takže rovnou se s vámi rozloučím, protože pak to utnu. Takže nashledanou. Ne, počkat. Já jsem to jako myslel, že pak to utnu a bez pozdravu. Takže teďka, čoli, já vás počkat, co já jsem chtěl pozdravit.
Jako mně se to plete. Zdravění a to a máme 10 minut. Budu natáčet do 13 a pak to musím utnout prostě. Kdekoliv to musím utnout. Takže to by bylo, takže. Ježiš, to už jsou tady zombíci, oni mají i helmy, vo. Trošku ze mě hrytlo. No tak pojď, Nikola. Se mnou si zahrávat nebudeš. Aha, on přežil kvůli tomu, že má tu helmu. Dej mi ho, no. Dej mi to. No dej mi to. Maso, wow. No už běžíme do baráku, začíná noc, dost kvalitně. Máme 10 minut. To není moc hezký. Tady bude důl. Ale než začnu dolovat, tak si musím. Bum bum bum. Bum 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 bum. Bum bum. Ještě krumpáč. Bum. A mám to? Mám ještě 12 dozeva na to, aby jsem něco udělal. Takže 1, 2, 3, 4, 5. A tady je kámen. Super, takže nám stačilo 5. Jeden nám zbyl. Teďka vidím úplný prd. Jsem v tom domě spolu zombíci, já vám to říkám. Vy teďka ty taky uvidíte úplný prd. To fakt sorry. Ale bohužel. Tady je uhlí, nebo co? Ne, to není uhlí, to se mi asi zdálo. Kolik máme šutrů? Dělej, šutr. Máme 11 minut? OK. Já už to úplně nevidím, já to neukončím a úplně to bude v háji. Celý tohoto video. Kvalita zvuku, doufám, že bude dobrá. Ježiš, já hodně prd, já mám úplně zky. Dělej nahoru. Co to vole? Prdele. Omlouvám se, to jsem nechtěl. Jsem řekl prostý slovo. Zběhem. Ledu. Kolik máme? Prosím, na pec. Yes! Světlo, budí světlo. Tak jo. Tak. Teď se mám kliknout na ukončení videa. Zdá se mi, že bude to světlo buglí, ale to se mi nezdá. Jo, musím si stoupnout. Bum bum. Už to dokončíme. No. Tak. No vidíte, základ. Give me uhlí. Už jsme na 12 minut. Takže já se s vámi chci rozloučit. Děkuju vám, že jste na toto video koukali. Doufám, že se vám líbilo toto video. Doufám, že to nebyl úplný fail. A uvidíme se buď u dalšího partu Minecraftu, nebo u nějakého dalšího videa reakčního, nebo u cokoliv. Takže čus a tady před barákem skáče zombík s lopatou. Čus! Počkat, co? Čus.